Takže čau ty lidi, tady Kokorkru a dneska vás vítáme u nového videa po dlouhé době a dneska to bude schovka po celém Jozlu, takže já a tady Oliver, my spolu budeme pikat a ostatní, jestli jste to viděli úplně, tak je to stejný, akorát, že to bude jenom to Jozlu, takže já bych to už a nemáme úkoly 400. Jo, no to nemáme a já už bych to jinak neprotahoval a můžeme jít na to. My s Vaškem jsme první dvojce, nebo nevím kolikátá, a už jdeme na místo. Tak je to celkem daleko, tak jsme to zvládli do 45 minut, no. Tak se tím čau. Tak já už jsem si tak nějak rozmyslel, kam půjdu. Teď jsem tady nahoře na Hraničářské ulici a půjdu asi někam na Novou, tam do nějakého keře se asi schovám, nebo prostě někam tam. A nebo bych šel možná ještě nahoru, tam úplně dozadu. Teďka, když už jsme daleko od Lukášem, tak s Jirkem jdeme jakoby jedno místo na chytání ryb na Žižalový, tak jdeme naproti. Tam je takový lesík, kam se schováme. Vím, vole. Takže lidi, já a Oliver skončil časovač a jdeme začít hledat. A teď jsme se koukali na to, kde je Jirka a Karel a jsou někde na rybníku, takže jdeme hnedka po nich. Takže teďka to... Proč? Protože mi nasrali. A jdeme teďka na ně. Teďka jsme tady zase s Dominikem. Čekáme na Ondřeje Hoce, protože jsme se rozhodli, že on bude jakoby u nás. Ne, že budeme koupit u sebe, protože to se nesmí, ale jakože budeme na dohled. My jsme tady už s Vaškem v lese. Schovaní. Tady někde letí letadlo, asi už nás Lukáš s Oliverem už nás hledají, už jsme se tady hezky schovali. Už to tady kutáme, tady máme díry. Vidíte, už jsem... No vidíte, už nás hledají. No, koupili helikoptéru, kterou máme jako hezky vybaleno, jo. A posazení, všechno hezky. No už nás hledají. Díky, Jirko. Oh no, oni už tady přistávají. Ale teď jsme se byli koukat, kde je Jirka a Karel, ale šli jsme z druhé strany, to protože tam je řeka, a šli jsme do takového lesíka z druhé strany, takže tu teďka musíme objet, ale my se na to vykašleme a budeme se podívat na někoho dalšího, protože si myslím, že si teďka, protože nás asi slyšeli, tak se přesunul. Tak, jsme na spoutu nějakým dobrým. Teď máme náhodou vedle sebe rybník hnedka, vedle. Čekáme, nebo doufáme, že třeba bude nějaký spadlý strom nebo lávka, přes kterou bychom mohli přejít jakoby na rybník, na cestu. To už by nás vůbec nenašel. Ale to je taky krásný místo, že tam je ještě ten svah, který spadl, toho se asi nejvíc bojíme, aby se to nesesypalo. Ale to přežijeme, snad, doufám. A jdeme chálovat, no. Jdeme se najest, dobem energii, protože chvilku počkáme. A vypadá to, že Lukáš už Karla našel. Nebo jako nevíme to jistě, no. Hej lidi, takže teď jsme na stopě Filipovi a nevím, kdo to je s ním, Filip, Dominik a Ondra. Jsme jim teďka na stopě. Já vím, že ty záběry jsou na hovno, ale jedno na tohle. A teď, kdybychom měli jet, tak by tady měl teoreticky být. Teď, kdybychom jeli,
A máme první. Juhu. Hej, tak byste nám dali třeba nejvíc zabrat, vole. Vy se teleportujete. Jo. Šli jste vůbec za někým jiným. A Vašek. Jak všichni. Takže první. My jsme totiž za Peto OG. Oni se kam opět teleportovali. Když jsme pro jim dali nejvíc zabrat. A přitom už ani neběhali. Ty vole, ty fakt kreten. Takže my teďka jdeme, našli jsme už první, jakoby 2, ale oni byli spolu, protože se mu jednomu vybil mobil, takže byli 3 spolu. Takže jakoby jednu skupinu už máme a chybí nám jenom 2 a to je Jirka a Karel a ty už víme, kde jsou, nebo jako víme to celou dobu. Ale teďka tam jdem, Oliver se jenom vyprázdní a jdeme na to. Nejtěžší bude Honza. Jsme na pěkně nebezpečném místě. Jsme na svahu. Tady se to před 2 rokama svalilo a zavolilo to náhon. A tady s Vencou nahoru jdeme. Tady jsme jít buď nahoru k Vinohradům, anebo tu doma si jdem na kemp, ale zvolili jsme cestu na kemp. To je ta nebezpečnější cesta. Já už je mám natočený, ale tak jdem. Takže jsme našli i tady ty 2. Na dálku máme to natočený, kde jsme je viděli. A my se jdeme vydat, natočit, chytit. No Filipa dřív. A Ondru. I Ondru. Oni byli spolu, protože... A Dominik je s kým? S Filipem. Takže ty 3 už jsou over, vy 2 taky. A teď... Honza a Vašek. Honza a Vašek. A máme na něho 2 hodiny. Tak jdem. To svalilo, už několikrát vidíš to, že to se svaluje furt a furt dokola. To se svaluje takom skoro furt, protože ten kopa tady jsem, no jako, není to moc dobrý, no. Takže nesmíme dopadat prostě, aby se to nesvalilo ještě jedno. Musíme být tak hodně opatrný. Takže tak. Čau, takže my teďka viděli jsme Honzu, že je na kempu. Takže my teďka tam jdeme. Jsou 3 možnosti. Buď se nějak otočí a vrátí se na rybník, aby nás vojebal s Vaškem. A nebo půjde k bezďákům. A nebo půjde teďka tady z tohohle kopce, co je přede mnou dolů. Já bych to rád vám ukázal, ale ono, když jdete na kole, tak je to trošičku těžší. Teď jsou někde tady. Tady před náma, tam je cesta a viděli jsme projet Lukáše a Olivera. Takže jsme úplně instant ticho, musíme být. Máš jakože zamaskovaný v Google. Yes. Jsme zamaskovaní oba 2 a musíme si to lehnout do každého. Ale jdou po nás. No. Hele, dobrý uši. Pičo, hej, já jsem... Ty jsi neslyšel. My jsme vás viděli u kempu, a my jsme šli tady takhle se soubor rybníku a já jsem viděl Olivera. Tak jsme zdrhli semka, vole. Pičo.
Tak pojďte sem. Mně se vybil mobil, mně se vybil mobil, tak jsem se dal na powerbank. Abyste jeli na kempu, že jste mě viděli na kempu, že jo? Jo. No a jestli to pak zapol až tady, aby jsem viděl. Až tady? Jo. My jsme tě totiž viděli tam... Viděli jste mě? Ne, jako živýho ne. Ty, já jsem to. Proč jste byli takhle na kraji, vole? Co? Proč jsi byl takhle na kraji? Já jsem ti říkal, že jsi měl ten zajíc na tomto. Já jsem si říkal, jestli to je Alobal nebo něčím Mikino. Ale protože... Honza, kdyby se možná skrčil, kámo. Ale protože já jsem ležel. Máme všechny. A Karla. Jo, všechny. Úplně všechny. Ale Karel, vy jste je našli tam, že jo? Jak máš Oni to přešli. tvůj tačka ten? Takže jsme vyhráli. Parkoviště, že jo? Jo. No, oni tam byli, no šulení. To jsme vyhráli. Jo. Bylo jako vy, ale jako my jsme byli jako... Vy jste poslední. Takže lidi, toto bude závěr tohoto videa. Víte, že já a Oliver jsme našli všechny, protože jsme prostě nejlepší. A... Takže ostatní už šli pryč, takže jenom my tady ve čtyřech to ukončíme. Dávajte lajky, odběry, pokud chcete, aby jsme ještě natáčeli nějaký videa, protože teďka ta sledovanost trošku spadla, když jsme líní jak prdel a nedokážeme se domluvit. A to nevadí, no. Takže se mějte a zatím čau. Serus, more!